dnešních závodů. No. Celkem se zúčastnilo 27. Ne, 30 závodníků. Takřka všichni chytili rybu. Začneme vyhlášením největší ryby těchto závodů, což byl kapr 62 cm. Ulovil ho Brodský Michal. Tak jestli je tady někde. Je, on musí si něco vyhrát. Na co drží předseda. A kdybyste ještě mohl neutíkat, pak tadyhle vedle rohostce kvůli sponzorům vás vyfotíme aspoň první tři a tebe, jo? Tak. Takže teď můžeme začít od nejúspěšnějšího lovce. Vítězem letošních závodů se stává Bratislav Vlasta, nevím odkud, z Bakova. Bakova. 27 bodů, polovičku jsem mu sám počítal, takže je to jasný. Na tobě. Neutíkej, protože tady musíme udělat fotku u rohozecký cedule, jo? Druhé místo, Jiří Wagenknecht, Pardubice, 297. Třetí místo, Bohuslav Mann, Hořice, 237 bodů. Ale potřebuju, aby byl Jirko, ale ten rohozec, aby byl vidět. Ten je důležitý. Vy ani nejste důležitý, hlavně, že tam bude rohozec. Vy jste v celku jako vedlejší, ale takhle jeden třeba z druhé strany. Bouši, pojď takhle tadyhle na tu stranu. Tak, výborný. Fotky jako víno. Pátý místo, Tomáš Vlasta, Bakov, 234 bodů. Šesté místo obsadil klan Zemanů, jmenovitě Zeman Luboš, 221 bodů. Sedmé místo, Michal Brodský, Hradec, Králové asi, 188. Lepší to nebude. Osmé místo, Radek Mádle, Hořice, 180 bodů. Ty, ty, ty. Od nás jsem občas nejistý. Deváté místo, Pavel Kraus, asi. Je to Kraus? Je tady takovej. Jablonec. A ještě řeknu body, 174 bodů. Vedle postav se. Desáté místo, Karel Vybíral, Semily, 165 bodů. Že Karel. Kazí závěr.
11. místo, Ota Procházka, Rubník. Tady od nás. Hrábnu zvík, slepej holub najde ze mnou. Neuvěřitelných 119 bodů. 12. místo, Tomáš Friedrich Jablonec, 111 bodů. Já bych měl tam mít obod méně než Boho. Ota. Do pivovaru, dobrý. Já se vám podívám. Dej reklamaci, hele. Dej reklamaci. Točně to, prosím. Já bych to nezmáš. Čeho jsem to vypasoval? 13. 14. místo. Je to tady, jo. Takže společné 13. a 14. místo obsadili Poláček Petr a nevím který, tady jsem měl napsat starší mladší. Mladší myslím. A Jiří Stuchlík. No hezky oni. Oba dva. Oba dva 108 bodů. Starší, ještě, starší. Ještě, to 13. místo Poláček Petr starší, už se s mladším dohodl. Není pěkný, že kamarád ho zesmí. Já vím, ale udělal mi to. Tak se nějak bratr s tím podělat, já jsem ho nejde větne. Oni ty z toho Rýšovi, ale to 15. místo, Mikuláš Pol, Václav místo, 3 bodů. Díky, pane. 16. místo, Jakub Skalický, Příbram, 87 bodů. Tady. 17. místo, Vladimír Musil, Kuchelna, 84 bodů. Rupaci se tady obstarali. Já mu říkám, nesedej na to. Složíte. Postavte ho. Já neříkám, že to je věkem. Váďa Musil. 18. místo, Jan Koller, Hradec Králové, 74 bodů. Dobřeju. 19. místo. 19. místo, Vladimír Novotný, Semily, 69 bodů. Vladimíre, pojď. Nepospíchej. Tak si ještě vyber nějakou. Dobřeju, děkuju. Další místo, Vladimír Sikra, Jenišovice, 66 bodů, Blahopřeju. Dvacáté první místo, Petr Poláček, mladší, Příbram. 63 bodů. 22. místo, Jaroslav Kaminský, Frýdštejn, 60 bodů, je tady ještě. Odjel. Ne, 23. místo, Luboš Novotný, Semily, 48 bodů. Kde je? Skoro vyhraje a nezůstane tady, jo. Tu lavičkou, že jo. Ty se miláci tě nemají moc rádi. Václav Vojtěch Mlázovice na 24. místě. Je to tam. Jo, my fotíme každýho, my si nevybíráme. 26. místo Stanislav Moudík, je to možný? Zásada, 6 bodů.
reklamu taky, hele. To pivo. Tady ten jak šel dřív, no, ten pivo. No, už máme jen poslední. A už je poslední cena. A krávice je prázdná. Něco pro tebe. Přijďte do pěhle. Dáme dětem, dáme to. Takže ceny jsou rozebrány, já vám děkuju za účast, přátelé, mějte se hezky a za rok na shledanou.